Dobrý den. Toužíte po pěkném bydlení v jedné z nejvyhledávanějších obcí Českého Švýcarska? Pak by vám neměla uniknout moje dnešní nabídka. 12 let stará novostavba rodinného domu má mnoho předností. Tak si ji pojďme prohlédnout. Zděný rodinný dům byl postaven v roce 2012. Dům nabízí celkem 150 metrů čtverečních užitné plochy a dispozici 4 plus kuchyňský kout. V přízemí se nachází prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, toaleta a technická místnost s umyvadlem. Patře jsou pak 3 ložnice a 2. koupelna. Dům je napojen na obecní vodovod a kanalizaci. K dispozici je samozřejmě internet. Vytápění je řešeno elektrokotlem, který doplňuje krb. Na pozemku se nachází také garáž a zahradní domek. Vjezdová brána je dálkově ovládaná, branka má kameru. Zahrada čeká na někoho, kdo si ji vkusně osází a bude na ní rád trávit čas. Obec Růžová je velmi vyhledávanou lokalitou pro svoji krásnou přírodu a právem patří mezi nejhezčí obce regionu. Je výchozím bodem do Českého Švýcarska. Malebná turistická obec nabízí mnoho výletů do okolí, řadu restaurací a ubytovací zařízení. Oblíbeným výletním cílem je místní rozhledna Růženka. Líbilo se vám to? Bydlet v Českém Švýcarsku je snem mnoha lidí, ale právě vy si ho můžete splnit. V obci Růžová se vám bude opravdu dobře bydlet. Přijďte se podívat, ráda vás doprovedu.